Dobrý den, milí diváci a čtenáři poezie, posluchači hudby, která se momentálně ještě nehraje. Jsme moc rádi, že jste tady. Tohle je básník Petr Hruška, kvůli kterému jste tady. Já jsem Kateřina Kadlecová z Reflexu, kvůli mě tady nejste, ale budu to moderovat, jakkoliv Petr by si jistě vystačil sám. On zamýšlel, já nevím, jestli do jaké míry mám tohoto emeritního básníka představovat. Vy ho možná znáte jako vědce, jako autora Šiktancovské monografie, Vernišovské monografie, jako letošního laureáta ceny Magnesia Litera za poezii, konkrétně za sbírku Spatřil jsem svou tvář, která popisuje 500. výročí Magalhaensovy výpravy. Doufám, že moje portugalská výslovnost byla v pořádku, vůbec ne. Já to taky neumím vyslovit. Dobrý den. A existuje jednodušší úprava toho komplikovaného jména Magellan, a tak Magellan se říká a je to korektní. Petr z té sbírky bude v průběhu dnešního poledne a brzkého odpoledne číst, ale teď, jak jsme stáli před budovou a čekali jsme na vás a říkali jsme si, tak kdo na hudebním festivalu poslední den tuto hodinu dorazí na tu poezii, tak Petr říkal, nebo já jsem mu říkala, Petře, máš přeci ten sloupek, jmenuje se Prázdný sál a je to sloupek pro Revolver Reví o tom, jak si četl, nechceš ten sloupek přečíst, tak na úvod chcete si poslechnout a ještě zavřít oči trošku a uvidíme. Dobrý den ještě jednou. Ano, já jsem si to uměl spočítat, že ve 12 hodin v čase oběda, poslední den Colors, kdy jsou všichni absolutně plní zážitků a vyčerpaní, no tak na poezii nemůžou přijít. Respektive zajímalo mě, kdo přijde, tak to jste vy, tak já vám moc děkuju a mám z toho radost. A mám tady narváno vlastně ve srovnání s tím, co se odehrává právě tady v tom kratičkém sloupku, který je o prázdných a plných sálech a snad taky o poezii obecně, tak dovolte, abych vám tuhle tu stránku, ten sloupek, který se jmenuje Prázdný sál, přečetl. Na čtení básníka nepřišel nikdo. Organizátorka literárního večera s rozpačitým úsměvem postávala ve dveřích kanceláře malého klubu na malém městě a občas nervózně zopakovala počkáme, ještě počkáme. A pak vycházela ven na chodník vyhlížet návštěvníky a tiše proklínat situaci, do níž se dostala, protože k programu kulturního klubu patří také literatura a s ní i poezie. Sama se přitom už předem z účasti na čtení omluvila, neboť musí domů vyřešit cosi s vodovodní trubkou. Ti dva čekali, dlouho čekali. Nakonec pořadatelka básníkovi s omluvným pokrčením ramen oznámila, že nezbývá než čtení zrušit a rychle dodala, že domluvený honorář bude samozřejmě vyplacen. Básník honorář přijal a když se žena jala sklízet židle a zhasínat světla v sále, poprosil náhle, zda by mohlo všechno zůstat tak, jak je. Zajděte si domů vyřešit ten problém s potrubím, prohlásil pevně. Já mezi tím budu mít čtení. Básník přijel až z Polska. Představuju si ho, jak tam stojí a čte do prázdna. Do prázdna? Chtěl bych při tom čtení být, moc bych při něm chtěl být. Zároveň vím, že tím bych proměnil celou situaci v něco úplně jiného. Zda žena ve svém zápasu o zprovoznění vodovodního potrubí tenkrát byla úspěšná, nevím. Vím však, že básník ve svém zápasu o slovo úspěšný byl, o svém čtení v prázdném sále mi totiž vyprávěl. Málo kdy jsem se o vlastních verších dozvěděl tolik jako tenkrát. Přesně jsem při tom čtení slyšel, které básně jsou silnější a které méně.
která místa jsou nejpřesnější, kde verše stojí kolmo a nevývratně, kde se chvějí a kde by mohly být beztrestně nahrazeny jinými. Cítil jsem, kdy nepřítomné publikum mlčí soustředěně a kdy zdvořile. A hlavně jsem cítil, jakou energii jsem do básní ukryl já sám, co chtějí nést, za čím si stojím, protože nelze jinak, protože takhle to je. Vím, bude to znít paradoxně a směšně, ale cítil jsem něco z důležitosti poezie. Ach, jak by se ten polský básník asi hodil do módního krámu všem těm literárním diskutérům, kteří u nás v posledním desetiletí vymysleli teorii o takzvaném básnickém getu, do nějž se prý poetové dobrovolně odebrali, protože jim nezáleží na veřejnosti, ba pohrdají jí, na myšlení si píší své intimní nesrozumitelnosti a ve svém elitářském estetství nemají zájem o širší sdílení svého slova. Vida, vždyť oni si snad dokonce přímo libují v tom, že mohou číst před prázdnými sály. Nechme je tedy stát v těch prázdných sálech, dokud se zase nenaučí mluvit jazykem nás všech o tom, co chceme slyšet my, tak, jak potom toužíme my. Zatím si nic jiného než ghetto nezaslouží. V dnešním světě ohlasů, lajků, vím, že je na svých facebookových stránkách, počítá i nejeden autor, kvantifikátoru a trendu je sama básnická komunikace jinak prý nepoužitelná. Jakoby básník svým nárokem na skryté významy a vrstvy, které se ukrývají v tom podivuhodném a lidem společném živlu, tedy řeči, nestál o veřejný zájem. Jakoby smysl dobrého básníka proto, čemu člověk nerozumí a co se v řeči přesto ukrývá, až hne přitažlivou silou, znamenalo, že po nerozumění touží, že je mu ono vykonstruované ghetto nesrozumitelnosti výsadou a plezírem. Tvrdím opak, básníci, alespoň ti, kteří publikují, o intenzivní zájem a komunikaci usilují v pravém slova smyslu hluboce. Právě proto nemohou zapírat plnost řeči, v níž se skrývají i významy a souvislosti, které nemáme ve své moci a které nás přesto podstatně ovlivňují a spoluúčastní se na našem prožívání. Znamená to ovšem riskovat neúčast těch, kteří o takovou znepokojivou plnost řeči právě nestojí, ale neznamená to potěšení z takového faktu. Je to jen součástí extrémního jazykového dobrodružství, které občas básníka přivede do prázdného sálu. Musí ho přijmout a obstát v něm. Ten, kdo neobstojí se svou řečí před prázdným sálem, nezaslouží si sál plný. Když jsem nedávno epizodu o poctivém zápasu se slovy před prázdným sálem vyprávěl u stolu, okolo nějž sedělo několik literárních skeptiků současnosti, zajímalo je jediné. Kolik za svůj zbytečný výkon ten polský básník dostal? Petr Hruška přečetl svůj sloupek pro Revolver Revue o prázdném sále. Za tu dobu se tento sál trochu zaplnil. Já přemýšlela nad tím, když jsme tu seděli naposledy, bylo to třeba před 5 lety. Tehdy jsi totiž byl politicky zapálen, opustil si taky tou dobou porotu státní ceny za literaturu. Já nebudu do toho už nijak zabředávat, ale napadlo mě, že kdybychom tuto dnešní debatu inzerovali jako básník Hruška o Babišovi, Ukrajině a přihodili bychom buď vulgarismus, anebo něco jiného, možná by tu sedělo mnohem víc lidí. No, je to pravděpodobné a taky leckdo někdy takovýhle marketingový pokus učiní. A pak jsou ty sály plnější, ale je otázka, jestli o takový zaplnění stát.
pro mě je podstatnějších 13 nebo 15 lidí, kteří přišli, aniž by byli lákáni nějakým zvlášť skandálním avízem, a co si počít s těmi, kteří přicházejí jenom ve chvíli, kdy něco momentálně a chvilkově rezonuje. Když jsem ztratil rukopisy před časem ve vlaku a na základě tiskové zprávy, kterou uveřejnilo nakladatelství Revolver Reví, a že ty rukopisy někde můžou být, rozvinula se nečekaná, nikým nepředpokládaná férie účasti, tak samozřejmě spousta lidí se na mě obracela, spousta lidí o tom chtěla slyšet, spousta lidí o tom hovořila a vypadalo to, že společnost zajímá poezie snad ze všeho nejvíc. Bezděčně ta tisková zpráva totiž odhalila místo na trhu, jediné, které ještě snad, protože tenhle svět je tak bizarní, že ho zaplnili, už nikoho nepřekvapí, uřezaná hlava, rozčtvrcená těla, to všechno už tady mnohokrát bylo a je to vlastně nuda. Ale blázen, který ztratil rukopisy svých básní ve vlaku a ještě je umanutě hledá, to bylo najednou nečekaně něco, co takový bizar, nikdo nepočítal, že ještě by se mohl objevit. Já si to pamatuju takhle, tam šlo o rukopis jedné věty, to je takový projekt, který ta Revolverka, jak asi možná někteří víte, vlastně oslovují současné básníky a spisovatele, lidi jim názorově blízké, což mě třeba na Revolverce velmi vadí, jak ten Jána Bráchismus, o kterém ale tady nemůžeme mluvit a nebudeme, ale každopádně oslovili Petra Hrušku a ty jsi to podle mě ztratil někdy po prázdninách, že tam ten koncept zní jednu větu denně. A já jsem si představovala ten ručním písmem popsaný, linkovaný nebo čtverečkovaný sešit, ty jsi to tehdy v té výzvě lidem před těmi 4-5 lety. Ježiš, doufám, že to není déle. No je to, dneska to bude 8 let. To strašně letí, to je ošklivý. Ale představovala jsem si prostě ten sešit, jak jsi to avizoval, jak jsi ten sešit dokonale popsal a tu práci, kterou ti to dalo. Přemýšlet nad každým jedním dnem, vepsat jeho esenci do jedné věty, dělat to denodenně po dobu třeba 300 dní a pak tu zatracenou věc ztratit ve vlaku, ještě ke všemu ve vlaku. A můj muž pracuje na drahách, výpravčí mašina, tvůj čtenář Revolverky, ten žhavil telefony, co to šlo a nikde se to nenašlo. To bylo z Brna do Ostravy, když jel z ústavu domů, z ústavu pro českou literaturu. Bylo to přesně naopak, z Ostravy do Brna, ale to je jedno. Skutečně se stala tady tahle ta podivnost a ta nicotnost té věci, že nějaký přiblblý spisovatel hledá svoje ručně psané zápisky, najednou opravdu vyvolala enormní zájem. A lidé vypadali, že mají nesmírný soucit a vlastně pocit důležitosti z poezie. Psali mi neznámí lidé SMSky v noci, dobrý večer, prosím vás, mohu se za vaše rukopisy pomodlit. A podnikatelé vypisovali odměny za nalezené rukopisy a pak se nenašli a já jsem byl poprosen Terezí Pokornou, šéfredaktorkou Revolverevy, abych příští rok napsal tu jednu větu znovu, což jsem rád učinil, protože mě se ten projekt jejich moc líbí. No a pak ta kniha vyšla a netvrdím, že oni nebyl zájem, ale jsem si jist, že podstatné procento toho zájmu vyvolala ta okolnost té předchozí ztráty. A vím, že kdyby se ten ztracený rukopis našel a vydal, tak by jeho prodejnost byla násobně větší než toho, který nakonec vyšel. Lidé si totiž připadají kulturní, to byla nádherná situace. Oni,
Oni si připadali kulturní, protože mají soucit se ztraceným rukopisem. Oni dokonce vymýšleli rozmanité věci, jak by se mohl najít. To je bavilo, to bylo hledání kešky, to byla detektivka, to bylo něco, co mají rádi. A u čeho si mohli připadat vlastně velmi kulturně, poezie milovně, aniž by přečetli jeden jediný verš, rozumíte? Ve chvíli, kdy by byli postaveni před situaci, že jenom prostě banálně zajdou do knihovny a vytáhnou nějakou knihu a přečtou si tři básně, tak by to bylo utrpení nepředstavitelné. Ale takhle, tohle vzrušení, pátrat, hledat, promýšlet, samozřejmě spekulovat o tom, jestli to není marketingový tah, jestli autor vůbec psal celý rok a jenom se teď nevymlouvá, že nic nepsal a vymyslel si ztrátu, jestli nakladatelství v tom nemá prsty a jak to vlastně je, že se to najde za 14 dnů a bude tady ten mu. Zkrátka všecko ty lidi spotřebovávalo, ale obávám se, že číst poezii kvůli tomu nezačal nikdo. To já posoudit nemohu. Každopádně předpokládám, a teď tedy já doufám, že to nějak netrivializuju, ale když jsem se včera s Mardím z Vypsané fixy a s Lenkou Dusilovou pokoušela být jen trošičku okrajově bavit o penězích ve smyslu COVID vám asi pěkně zatnul tipec, ty honoráře z koncertů vám chyběly, tak oni se hrozně ošívali. My Češi neradi mluvíme o penězích. Ale o prodaných nákladech bychom možná mohli mluvit radši, byť by to bylo jenom hypoteticky, protože tahle sbírka je rok a pár měsíců stará. Promiň, opravím tě, ona vyšla přesně 8. září loňského roku. Takže naopak, bez pár měsíců rok. Takhle to je vlastně. To je totiž, proč si to tak pamatuju, to já si nepamatuju, jak moje knihy vycházejí, ale u téhle to nikdy nezapomenu, protože ona je opravdu inspirovaná tou Magellanovou cestou kolem světa, jak si říkala, a není to zápis té cesty, je to moje fiktivní cesta, vymyšlená cesta jakýchsi podivných lodí, které Bůh ví, co dělají, možná ani dokonce neobeplouvají svět, ale jsou na cestě a potkávají nové neznámé ostrovy a nové neznámé situace, hlavně nové a neznámé lidi. No, ale je to inspirováno Magellanem a když jsem ji psal, tak a měl jsem ji rozepsanou a byla asi ve 2/3 loni v únoru, tak jsem si teprve uvědomil, že já ji dopisuju přesně v ten rok, kdy to bude 500 let právě 8. září 2022, to bude přesně 500 let od chvíle, kdy ta Magellanova cesta kolem světa skončila, kdy on obeplul ten svět a zase znovu doplul do toho Sanlúcaru a posléze do Sevilly ve Španělsku po 3 letech to celé ukončil. No a tak v tu chvíli jsem ustrnul, jak je to podivná souhra okolností a zároveň už jsem věděl, že nemůže vyjít jindy než 8. září. Tak literární obec ji považovala za konceptuální sbírku de facto a za dlouho jistě plánovanou a promýšlenou věc k jubileu a ono to tak vůbec nebylo. Ono to tak vůbec nebylo. Ale darmo to vysvětlovat, zase může to pro někoho vypadat jako nějaký tah nebo něco takového. Ale bylo to skutečně pro mě velké překvapení. Mně se dostala do rukou totiž zpráva o té první cestě kolem světa, protože jeden z těch 18 námořníků, kteří tu cestu přežili, mimochodem na začátku jich bylo 240 a dorazilo 237 a dorazilo jich 18. No a jeden z nich byl jistý Antonio Pigafetta, Ital, který celou tu dobu si dělal poznámky a zapisoval tu cestu. A vznikla zpráva o první cestě kolem světa, která se dochovala a která se dočkala taky 2 českých překladů. A mně se ten český překlad dostal do ruky. Když jsem ho četl, tak jsem tím byl fascinován, tak jsem vyjeveně zjistil, že držím v ruce kromě bohaté zprávy nebo důležité historicky a geograficky a politicky důležité zprávy o tom, co se dělo před 500 lety, tak jsem držel v ruce
dokonalou beletrii, nádhernou zprávu. Ten chlap, který nechtěl nikdy žádným spisovatelem být, to byl dobrodruh námořník, který se zachránil na té lodi patrně z nějakých svých průserů, rychle naskočil na poslední chvíli na palubu a plul s nima. Takže bezděčně napsal nádherné literární dílo. Já vám ovšem doporučuji, v knihovnách se dá sehnat, jmenuje se Prostince, zpráva o první cestě kolem světa, napsali Antonio Pigafetta. Jemu se podařilo namíchat, tak jak neuměl psát, nebyl školený literát, tak se mu podařilo namíchat takovou zvláštní nádhernou směs, kde se kouzlo nechtěného, neobratnosti míchají s těmi šokujícími objevy. Tam, kde si neuměl věci vysvětlovat, tak si vymýšlel, takže jsou tam baron Prášilovské fantasmagorie, ale také surrealistické obrazy, velmi věcné zápisy, které se takhle střídají s těmi bizarními obrazy a dohromady je to fantastická, strhující literatura. Teď to je jako kdybys popsal tu svoji vlastní sbírku, všechno to dokonale sedělo. Ta knížka vyhrála letos někdy v květnu cenu Magnesii Litera za poezii, jak už jsem řekla, porazila ve své kategorii, a to je bizarní a málo kdo tomu rozumí, i knížku, která se potom stala tou knihou roku v Magnesii Litera. To byla taková elegie za zesnulou manželkou Jana bude brzy sbírat lipový květ z pera Miloše Doležala. A to spoustu lidí zarazilo. Říkali si podvod, co se to stalo, jak to, že kniha roku je ta, která vlastně byla horší než ta, která vyhrála tu kategorii. Vždyť to jsou dvě básnické sbírky. Nikdo tomu nebyl ochoten rozumět, že to jsou dvě různé poroty, které to určují. Petře, jaký je tvůj vztah k cenám? Je literatura olympiáda, máš toho aspoň trošku radost? Zvýší ti to ten náklad, ke kterému se teďka po 10 minutách vracím? Není to žádná olympiáda a proto taky, Katko, ta moje kniha neporazila žádnou jinou. Ona prostě byla akcentována nějakou porotou, jiná porota by akcentovala jinou, jiný čtenář by akcentoval jinou. Knihy nestojí proti sobě a už vůbec ne v tom olympijském slova smyslu nebo dokonce, já nevím, ligovém slova smyslu. A z toho titulu můj vztah k cenám je vlastně velmi skeptický. Nebudu pokrytecky říkat, že mě to děsí nebo že mě to zklame, když dostal jsem cenu. To vůbec ne, měl jsem radost, ale ta radost byla křehká a vlastně efemérní. Věděl jsem, že na ní musím velmi rychle zapomenout, protože by mě rozptylovala od dalšího psaní a to se daří docela slušně, protože opravdu vím, že literaturu není možno oceňovat v tomto, řekněme, sportovním nebo podobném slova smyslu a hierarchizovat ji. Je to věc tak relativní. To, co považuje, dívejte, ta porota, která ji ocenila dneska, což je pár měsíců od té chvíle, by ji možná vůbec si nevšimla. To takhle s poezí zejména je. To všichni známe, pokud jsme někdy četli jednu báseň dvakrát, nebo dokonce sedmkrát ve svém životě, tak dobře víme, že pokaždé s náma hraje úplně něco jiného a někdy se nás vůbec netýká. A za dva měsíce nás rozryje tak, že dva dny nespíme a chodíme nočním parkem a nejde nám z hlavy nebo něco podobného. Jak chcete něco takového oceňovat, takhle nespolehlivého ze své podstaty? Literatura má možná hodnotu a i to je věc těžko polapitelná, ale cenu, tam si myslím, že to je opravdu jenom taková hra, která, ano, jejím důsledkem je, že se prodá pár
knih navíc. A to vůbec není špatné, zejména pro literáta nebo básníka, který si psaním vždycky vydělá jenom na ten chleba nebo na rum, ale nikdy ne na obojí. No. Já si tu musím teď ještě prosím vyzvu, abys přečetl něco ze své sbírky Přihřát vlastní polívčičku. My máme totiž v Reflexu podle mě jako jediný společenský týdeník rubriku pravidelnou Báseň týdne. A máme ji už mnoho let a já se vždycky snažím, jak Petr říkal, že v určitém okamžiku vás nějaká báseň nebo sbírka obrovsky zasáhne, tak já mám samozřejmě, já a recenzenti Krištof Eder nebo Michal Šanda, známý též prozaik a básník, tak příležitostný básník, básničkář. Ale každopádně tento náš tvůrčí tým čte nové sbírky poezie a potom z nich vybírá pomyslnou báseň týdne, která vyjadřuje nějaké pocity, kterými my zrovna žijeme. A shodou okolností v tomhle čísle Reflexu, který si povinně všichni vezměte na parapetech, protože tam máte nejenom program Colors a Melting Potu a věci s tím spojené asi na 16 stránkách, ale máte tam právě i Labyrint kultury, moji oblíbenou rubriku, na které se podílím mimo jiný. A tam je báseň, která se jmenuje od Radka Štěpánka je a jmenuje se je ze sbírky Hezké počasí a její první verš je Prší. Rozumíte? Já jsem se fakt snažila kurátorsky tu báseň zvolit tak, aby si sedla k pocitům čtenáře, který bude číst ten čtvrtek, kdy ten Reflex vyjde. Tak a básně Petra Hrušky se tam objevily mnohokrát, pochopitelně i úryvek ze sbírky Spatřil jsem svou tvář, tak prosím, zda bys přečetl. Rád. Berte to, prosím, já teda přečtu pár básní. To je asi 40 básní krátkých, které dohromady tvoří takový nějaký příběh, nepravidelný příběh té cesty. Jakýchsi lodí, našich lodí, které zastavují na těch divných ostrovech, kdo ví, jestli jsou reálné nebo smyšlené a pak pokračují dál a jsou konfrontováni s jinakostí a jsou konfrontováni ty naše lodě se světem jiným, tak, jak to bylo v případě těch Magellanových skutečných lodí. Jedna z těch zpráv totiž velkých, která v tom Pigafettově textu je skryta, když si ho přečtete, zjistíte, že ti lidé se za 500 let ale prakticky vůbec nezměnili. Ta zpráva nám připomíná doslova náš dnešní reál, byť máme úplně jiné lodě a vypadá to, že jsme daleko jinde, tak v té podstatě jsme se příliš nezměnili. Tak několik zastavení. Tento ostrov vypadal neobydleně, ale druhého dne se objevili. Všichni se zdobí strašlivými ranami. Mají lesklá těla a není možné je spočítat. Neustále mění místa. Přicházeli na dostřel našich kuší a křičeli Girin. Bylo to nesnesitelné. Když si první z nich vytáhl šipku z hrudi, úžasle si ji prohlížel. Dosud se domnívali, že jsou jediní na světě. Krále tohoto ostrova nesmí spatřit nikdo. Zdvihají nosítka s budkou, dokonale utěsněnou sasafrasovým listím. Jsou těžká. Král je podle všeho veliký nebo tlustý. Nosí ho mezi davem. Muži i ženy chodí nazí. Život je velmi klidný. Tapíří maso se vaří celý den. Tlučou do plechů tvaru srdce, aniž by byli ochotni říci, proč?
otevřela své nohy a dívala se. Snažil jsem se být jiný. Snažil jsem se být jiný a nešlo to. Později jsem zjistil, že stejný a jiný nerozlišují a že nártouni ženám každou noc výdají paměť. Muž je pro ně ten, kdo se směje. Naše lodě považují za hloupě těžké. Tento ostrov patří k nejmenším. Chodí nazí a každý den čekají znamení. Mango, kohouti. Občas se vytrácejí za vesnici s dlouhými holemi. Naše lodě zůstaly o den déle, protože muži psali dopisy. Když se někdo dožije 50 let, zabijí ho, aby se netrápil. A ještě dvě. Mají ve zvyku odřezávat spodní čelist. My jsme zase velmi vynalézaví s ohněm. Musíme to tady skončit. A přece poznal jsem ji mezi ostatními podle nahých zad. Nejmenovala se. Krev jsme si utírali střídavě navzájem. Pak i všechno ostatní. Myslel jsem přitom na mis s výhledem za horizont. Žádný takový neexistuje, ale myslel jsem na něj. Asi mě opouštějí síly. Nákaza se rychle šíří. Zase jsme se objali. Na zítří půlka vesnice odpřisáhla, že budou křesťané. A tady je ta poslední. Dny nezačínaly a nekončily, beztvaré se hroutily jeden do druhého. Šetřili jsme vodou, pohyby a slovy. Nejvíc vysilovaly hádky o směr plavby. Naše lodě tíží titěrné kuličky pepře. Dělové koule, co se za bouřek sami vydávají na cestu pod palubím. Hedvábí na ženské šaty, už teď nasáklé představami mužů. Láhve brandy svítící horkem. Z roztrženého pytle z dopisy se sype bílé ticho. Odpoledne jsme vystoupili na podivném ostrově. Všechno se nás týkalo. Nevěděli jsme si rady a žádnou nepotřebovali. Nic nás neposlouchalo. Nebylo propojeno smyslem a procházelo kolem. Poprvé jsem měl pocit, že svět nelze objevit. Já tu sbírku četla mnohokrát a stejně teda opět tady pláču. Mně to obrovsky připomíná jednu z mých nejoblíbenějších sbírek, která je samozřejmě o století mladší, starší, promiňte, Konstantina Bíbla, s lodí, jež dováží čaj a kávu. Takový ty situace, kdy opice skáčou přes kapok a rambutan, běžte už opice spát.
Vzpomínám si, když jsme se bavili před vchodem na tuto stage, na toto pódium, na tuhle scénu, o tom, jak jsi říkal, že jsi v noci nechtěl spát, že máš rád noční klid a v něm se ti líp přemýšlí. Já jsem si po nocích jako mrňavý dítě ještě dávno před povinnou i doporučenou četbou čítávala tuhletu maličkatou sbírku a představovala jsem si to cestování a že jednou musím ty dálný kraje vidět. A tohle vlastně taky asi musím vidět, i když je to tak děsuplný a tajemný. Já mám Konstantina Bibla rád, podle mého názoru je to poněkud nedoceněný nebo především nečtený básník. On je v každé učebnici a všichni se ho nějak naučili vyslovovat, ale to je tak zhruba všechno. A tenhle jemný a neobyčejně působivý básník čtenářsky skoro naprosto zapadl. Všem stačí, že ví, že je to klasik a že u maturity ty by si vzpomněli na název sbírky z lodí, jež dováží čaj a kávu. Ještě by si vzpomněli, promiň, že je to někdejší velký přítel Jiřího Wolkera a že umřel strašně smutnou smrtí. On se totiž utopil na dovolené, pokud si dobře pamatuju. Konstantin Bibl byl patrně uštván právě nastupujícím komunistickým režimem, ve své křehkosti a jemnosti trpěl úzkostmi a trochu možná i jakýmsi stihomamem, ačkoliv jak mluvit o stihomamu, když v tu dobu nebezpečí skutečně číhalo pro člověka takhle jemného, otevřeného, upřímného na každém kroku. Je to jeden z mnoha smutných osudů, kterých je česká literatura plná. Ale je to básník, na kterého jsem si občas samozřejmě vzpomněl při psaní tady těch svých podivných zastavení na té bláznivé cestě. Víte, že se ještě vrátím jedním skokem k tomu Pigafettovi. On aniž by chtěl, tak podal zprávu o tom, jak lidé jsou tragikomičtí. Jak si ti velcí Magellanové, proto ta Magellanova cesta je nám všem předkládána, možná, že ještě i teď ve škole, nevím, jak je to úplně přesně, ale rozhodně v naší generaci to bylo podáváno jako důkaz velké schopnosti lidské, zejména teda té bílé civilizace, která dokázala tak fantastické věci tak dávno už. A jistě na tom něco je, ale zapomínalo se na ty všechny ostatní rozměry, které jsou v tom skryty. No a ta Pigafettova zpráva nám je nemilosrdně odhaluje. Ti lidé se především chovali jako prasata, ale teď jsem urazil prasata. A to už dneska tušíme, že ta bílá civilizace nevyvezla ty nádherné myšlenky o křesťanství, míru a blížnosti lidí navzájem, a že jim šlo o kšeft, že jim šlo o agresi, že jim šlo o zvláštní bezohlednost. Ale méně se tuší, že na těch ostrovech a na těch pobřežích neznámých, že také nebyli lidé, kteří by byli stělesněním původní čistoty, neposkvrněnosti a lásky plnosti, které teprve ta bílá civilizace zpustošila a udělala z nich člověka páchajícího zvěrstva. Ti lidé byli stejní, jedni si šli si po krku navzájem a jedni čekali na chybu těch druhých a tam zase se snažili všechny ty lodě získat a všechny ty námořníky otrávit a podobně. No a je to bezútěšná svým způsobem zpráva o tom, jak je člověk obecně mizerný, ale také bezděčná zpráva o tom, jak občas, zejména ve chvíli, kdy si připadá totálně, jakože selhává, tak se v něm objeví nějaká velikost, nějaká zvláštní schopnost chvilkové milosti, chvilkového soucitu. A tam, kde si připadá největší, jak bývá zoufale ubohý. Takže je to
tragikomický obraz člověka a společnosti lidské. Je pravda, že v našich učebnicích dějepisu od Miloše Hrocha a kolektivu se vždycky o těch objevitelských cestách, to si asi sami pamatujete, mluvilo jako o něčem vlastně obrovitánským a člověka přesahujícím. A my jsme si všichni museli pamatovat ty letopočty, kdy Vasco da Gama, kdy Kolumbus a že ty lodě byly Niña, Pinta a Maria. Do sebe menších podrobností, ale o mrtvých a zneuctěných, ožebračených a zdevastovaných městech, vesnicích, o tom se tam samozřejmě nemluvilo, to právě až v téhleté knížce si to v kontextu dnešní doby se všemi jejími samozřejmě zápory člověk uvědomí. Ještě jednu věc jsem si u té knížky uvědomila, totiž, že mě právě vede k mé někdejší četbě, že na hodně stránkách jsem měla pocit, že vlastně sleduju nějaký vliv, který je mi známý a najednou mě došlo, co to je třeba za melodické linky, třeba i za nevědomé odkazy, prostě se mi vynořovaly v hlavě. A v tu chvíli jsem si uvědomila, promiňte, že mluvím dlouze, ale musím to tu říct a dokončit tu myšlenku rozvětvenou, leč možná plochou. Prostě došlo mi, že ti závidím, že máš čas číst a že o tom pak můžeš psát. Že vzhledem k tomu, že tvoje povolání je básník a tvoje zaměstnání je vědec v Ústavu pro českou literaturu přednášející na vysokých školách, že jsi prostě povolán k tomu, abys operoval s textem, abys ho vnímal a abys ho šířil. A tu samou potěchu jsem zažila, teď jsem četla Salmana Rushdieho eseje a hned ten první esej vypráví o síle příběhu. A on tam prostě jako, přesně jako když rybář nahazuje udičku, tak tam v každém řádku zmiňuje jména mých oblíbenců, mých oblíbených knih. A já tam byla jak gurmán nad jídelníčkem a takhle mi tekly sliny na tu knížku a říkala jsem si, bože, to musím se k tomu znova vrátit, musím to přečíst. Vůbec nemám čas číst. Bývávala jsem literárním recenzentkou a bývala jsem velkou čtenářkou a i mně se mlela ta doba a i mně se mlel ten systém, o kterém jsme mluvili v tramvaji, kde jsme se náhodou dnes potkali. Proto seš vlastně tady, přivlekla jsem tě z tramvaje sem až na stage. No jednoduše, čteš víc nebo míň než kdy dřív, sleduješ kolem sebe nějaké pnutí a hnutí ve společnosti i ve své vzdělané rodině, pokud jde o knihy? Já se snažím, jak stárnu, číst stále míň. To zní možná divně, ale snažím se zařídit si ty věci tak, aby to čtení mělo dostatečný prostor ve mně, aby nebylo přebíjeno hned dalším a dalším, což je velmi obtížné vzhledem k tomu, že pracuji v Ústavu pro českou literaturu a tím pádem se tak trochu živím čtením knih, ale víte, co je nejkrásnější na čtení? Víme to všichni. Ta nečekanost, ten zvláštní moment, kdy zrovna tam, kde bychom nic nehledali, zrovna tam, kde bychom se na nic pořádně nespolehli, nás najednou něco ohromí, nás najednou něco odvede, vůbec netušíme, co. Rozhodně to nebyl náš plán, rozhodně to nebyl náš nějaký záměr. Najednou narazíme na kus textu nebo na nějakou knihu, ke které nás přivedly jiné, ale kterou jsme dopředu nepředpokládali, jenom zjišťujeme, to je ona, a nebo jenom jedna báseň. A o tyhle chvíle jde. Tam potom je najednou literatura nejsilnější. Tam, kde ji nečekáme, tam, kde jako kdybychom byli vůči ní bezbraní, protože naprosto nevybaveni žádným očekáváním dopředu. A o ty chvíle mi jde. A jak to teď udělat, když já pořád mám v plánu a pořád v úkolu v podstatě nějaké čtení. Takže to je můj souboj. Vrátit se zpátky tam, kde jedna báseň člověku stačí na týden nebo na měsíc. Vůbec není totiž potřeba číst hromady knih v představě, že jednou se dočteme k té pravé. Spíš je potřeba nějak nechat prostor pro jeden text, to se mi zdá, že nám chybí. Já nemám ani tak strach o to, že by se četlo málo. Já mám spíš poslední dobou strach, že se čte moc, že v lidech potom je představa, že
poezii nerozumí, protože jak by ji taky mohli rozumět, když ji nečtou po kvantech a když každý týden si nepřečtou sbírku básní, než kvůli každý den, no tak já jsem samozřejmě tím pádem diskvalifikovaná dopředu, je mi zapovězen svět poezie, protože já ji vlastně nečtu. A to si myslím, že je jeden z takových zvláštních hysterických omylů. No. My se musíme uklidnit. My se prostě hlavně musíme trochu uklidnit a zjistit, že možná se do našeho života vejdou dvě nebo tři básně. A ty stačí úplně. A když s náma dělají věci, tak můj ty bože, proč jich číst dalších 17? A to tež platí o každé jednotlivé knize, kterou nás znepokuje poezie, protože ji neumíme dočíst do konce, tak jak se normálně kniha čte přece. Takže to je zpráva o tom, že je něco blbě, buď s tou knihou, nebo se mnou, když nejsem schopen číst od desek do desek. Ale možná, že jde o dva verše, které v té knize jsou a zbytek nemusí být dočten nikdy. Ty dva verše mají tu schopnost toho celku sami. A to, když si uvědomíme a když se uklidníme tímto způsobem, tak možná, že nám sama poezie půjde vstříc, nebo minimálně my jí bezděčně půjdeme vstříc. A tohle je možná jedna z cest. Něco podobného o tom čtení méně mi říkala nedávno Daniela Fischerová. Čtenáři Reflexu mezi vámi vědí, že jsme publikovali před nedávnem rozhovor k jejímu jubileu. Přišla jsem k ní na návštěvu do jejího bytu a nahrávali jsme rozhovor a z ničeho nic jsme se dostali k Alence v Říši divů a Za zrcadlem. A ona začala recitovat báseň z ní, Tlacha Pouda, jenomže ona ho zná jako Žvahlava. A seděli jsme tam proti sobě a ona vždycky řekla určitý úsek svého Žvahlava ve starším překladu a já jsem potom kontrolovala překladem a Lojze zkoumala Tlacha Poudem. Je svač večer, lisperní je zeleni se vírně vrtáčejí v mokřavě. A takhle ona na mě mluvila úplně cizím jazykem, já na ní cizím jazykem, jednoho díla ve dvou překladech. A teda řeknu vám, to jsou zážitky, které si pak člověk přehrává a přesně si říká, ano, to je ta jedna báseň, která mi vlastně stačí. O dočtení od desek k deskám. Zase jsem si vzpomněla na tuto Danielu Fischerovou, která tam měla na stole knížku Pavly Horákové Teorie podivnosti. Možná jste ji četli, řadí se mezi bestsellery. Taktéž dostala Magnézii literu a její autorka s ní objížděla celou zemi, aby ukázala světu své dílo. Já jsem tu knihu redigovala, tak ji znám a tato paní Fischerová mi říkala, ona má tak, já jsem tu knihu četla, moc se mi líbila, ale pořád jsem čekala na nějaký závěr, na to, co si z ní odnesu až do smrti. A to jsem našla v poslední větě. A řekla mi tu poslední větu, kterou já tu nemůžu reprodukovat, vy si sami přečtete ve svých vydáních té knihy, ale jednoduše ona si pamatovala měsíce po dočtení jedinou větu z díla mladší autorky, ke které se vracela. No, to jsou dobrodružství s literaturou, kvůli kterým stojí za to číst a číst menší množství věcí. Ano, a nemít pocit, že literatura je tady od toho, abychom ji rozuměli, abychom ji přečetli celou a když ji přečteme celou, tak pak budeme rozumět víc a líp. Literatura je tady proto, aby nás zrušovala a k tomu stačí opravdu jedna věta nebo někdy jedno slovo. Někdy jenom hřbet knihy, kterou nikdy neotevřete, ale kterou máte v knihovně. I to jsou konsekvence, které literatura přináší. Zkrátka jde o to, aby nás nějak zrušovala, aby uměla magnetizovat tajemstvím a to je všechno. A jestli ji rozumíme nebo ne, je vlastně nedůležité. Podle mého názoru, respektive není to to nejpodstatnější. To nejpodstatnější je to vzrušení, které by nám pořád měla přinášet. Ona vlastně připomíná, že světu vůbec nerozumíme a nikdy mu rozumět nebudeme a nehodlá se tvářit,
že ona světu rozumí. To my jsme si nějak stělesnili knihu jako symbol moudrosti a pochopení světa. Všechno to v těch knihách je, tam už je to. My jsme jenom takový hloupí, že jsme doposud nenarazili na ty pravé knihy. Až na ně narazíme a přečteme si je, tak pak taky ten svět pochopíme a budeme už vědět. To jsme si nějak namluvili a od té chvíle jsme nepokojní a pořád hledáme ty pravé knihy, ve kterých to bude a se kterýma přijde to naše uspokojení a to naše pochopení toho světa. A nějak jsme zapomněli na to, že kniha nás má jenom jitřit a smířovat možná spíš s tím, že světu nikdy rozumět nebudeme a že se z toho nemáme zbláznit, nesmí upadnout do zoufalství ani do netečnosti, a že máme zakoušet vzrušujícím způsobem, že světu nerozumíme. Přátelé, máte někdo dotaz z publika? Vždycky na ně dávám prostor, ale dneska jsem si nedala prostor ani na to, abych položila svoje vlastní otázky. Mám je tu pečlivě připravené a před začátkem debaty jsem říkala Petrovi, k sakru, já nemůžu najít otázky. A on říkal, to není důležité, hlavně abych já našel odpovědi. Tak, ty jsi našel odpovědi i bez mých otázek. Chtěli byste se, prosím, na něco zeptat? Není to nezbytné, hlavně nevymýšlejte otázky ze slušnosti, to si raději dáme cigaretu venku, nebo... Tak to možná dopadne, i když beze mě, neboť já nekouřím, ale já tady mám spoustu takových těch otázek, jako ty jsi častým hostem na Colors a obecně na kterémkoliv festivalu já jsem, ty tam seš taky. Teďka vlastně 2 dny jsi na Colors nebyl, protože jsi organizoval jiný festival, pomáhal si s měsícem autorského čtení, s Mačem. Ten má už 20. nebo kolikátý ročník, nepletuli se, stejně jako Kalaš. Je to ještě víc, já to nemám úplně, no. A kolem 20 let vynikající festival, který organizují... 20. Jo, který organizují Větrné mlýny, brněnské nakladatelství, a který se postupně rozšířil z Brna i do Ostravy a probíhá tady vždycky celý červenec. Každý den vystoupí 2 autoři, jeden ze zahraničí a jeden tuzemský. A občas taky, zejména v Ostravě, musí bojovat s poloprázdným sálem a to je dobře. No, tak tento festival, jo, ten teď taky probíhá, ano. Kde přesně probíhá, aby se tam tato místnost mohla přesunout a ignorovat nadále hudbu, která bez tak nezní, jak sami slyšíte? No, pojďte do klubu, který se jmenuje Provoz a který je u Sýkorova mostu v centru Ostravy. To najdete snadno a tam se od 7 večer každý den ukrývá norský autor nebo norská autorka, která čte ze svých knih a překlady se promítají za ní, takže můžete v češtině zjistit něco o norské literatuře a potom odpůjdeváte český autor a tohleto dvojčtení probíhá až do konce července každý den a tam můžete ochutnat 1-2 třeba norské věty. Někdy to stojí opravdu za víc než 4-hodinová bujará zábava někde jinde, ale nic vám nenutím a vůbec ničemu vás nenabádám, jenom nabízím takovou možnost. Alternativní možnost k čekání na koncert Burna Boye před půlnocí v dešti, který jsme možná všichni tady včera zažili a chlapík nedorazil. Chlapík Petr Hruška dorazil. Děkuji, že jste dorazili vy a že jste tady setrvali. Doufám, že je vám doktor Hruška nadále bude přítomen k soukromým konzultacím. Doktor Hruška, no to je... Já vůbec nevím, jestli je ten chlapík doktor, ale seš, musíš být. Já taky nevím. Sedíš v tom ústavu, musíš být. No je to tak, ale to je, jak Katka ví sama, irelevantní. To, co není irelevantní, je business. Business is business, jak říká Bob Dylan. Já tady mám pár knížek. Kdyby náhodou někdo chtěl najít 2-3 verše, anebo si dočíst, jak to s těma našema loděma tady v té knížce skončilo, tak tady mám pár
knížek, biznis se tady na stage Reflexu asi dělat nemá, ale já na to kašlu, protože jak, z čeho mám žít, tak jenom abyste věděli. Jakmile prodá, otočíme to v Rumech. Mějte se krásně, otočte to v Rumech taky. Naschledanou. Děkuju vám.